Já myslím, že se dočkáme. Záleží, jak přesně to utahování definujeme, jestli to definujeme tak, že centrální banky začnou třeba zvyšovat úrokové sazby, anebo jestli to utažení vnímáme tak, že začnou pozvolna ustupovat, řekněme, od té velmi uvolněné měnové politiky. No a samozřejmě záleží i na regionu. To znamená, zcela za mě můžu říci, že velice pravděpodobné nebo téměř jisté je to, že třeba Česká národní banka začne úrokové sazby zvyšovat a začne s takzvaným tím cyklem utahování měnové politiky. Ale pokud se podíváme třeba trošku více na západ, třeba do Frankfurtu, do eurozóny, do Evropské centrální banky, tak tam ta pravděpodobnost, že by došlo k nějakému razantnějšímu utlumení těch uvolněných měnových podmínek, tak je zase výrazně nižší. To znamená, musíme se asi dívat, ne asi, ale určitě region od regionu a v závislosti od toho, jak se bude v těch daných regionech vyvíjet jednak inflace, jednak inflační očekávání a zároveň to, jak rychle bude oživovat tamní ekonomika, tak v závislosti od toho samozřejmě lze očekávat, nebo je to řekněme nějaká podmínka toho, aby centrální banky postupně začaly tu měnovou politiku utahovat. Ale ta otázka, jak si směřovala, tak bychom se na ní mohli asi zaseknout a mluvit o tom minimálně těch 20 minut, protože je to opravdu tak velice široké téma. Fed a ECB druhé poletí. Z čeho teda dneska vycházíš a proč? Krátký koment. Tak pokud se, já začnu možná u Evropské centrální banky, protože tam je to trošku, řekněme, jednodušší. Ty jsi zmínil, že výrazně zrychluje inflace, nejenom ta celková, ale i ta jádrová složka inflace. Pokud se podívám do eurozóny, tak eurozóna není výjimkou. Na straně druhé to přestřelení, řekněme, to inflačního cíle, nebo ta pravděpodobnost toho, že dojde k výraznému přestřelení inflačního cíle, tak jako v Americe, v eurozóně o poznání nižší, z mnoha důvodů, které tady asi teď nebudu jmenovat, proč bychom se do toho nevešli. A pravděpodobnost toho, že ECB začne tu měnovou politiku takzvaně utahovat, tady řekněme trochu je, ale spíše v tom slova smyslu, že ECB například trošku sníží ten měsíční nákup kvantitativní uvolňování a kup cenných papírů. Ale i to je otázka, pokud k tomu opravdu dojde, jak to bude spíše až někdy ve čtvrtém čtvrtletí letošního roku. Opravdu hodně rozhodnou ty nadcházející měsíce. Oproti tomu ta situace v Americe je z mého pohledu o poznání zajímavější. V podstatě v Americe, Amerika je řekněme o čtvrtletí napřed s očkováním, o čtvrtletí napřed řekněme s tím oživením ekonomiky a možná řekněme i o čtvrtletí napřed vlastně i s inflací. A pokud se podíváme na ty poslední data o inflaci, na ta dubnová a to, jak index spotřebitelských cen, tak deflátor osobní spotřeby, tak vidíme, že inflace tam opravdu hodně zrychlila. A teď je samozřejmě klíčová otázka. Je to dočasné zrychlení, které se postupně v té druhé polovině roku zase utlumí, anebo ta inflace bude, řekněme, ani ne tak nabírat na síle, ale ty hodnoty třeba na 4%, tak budou pokračovat i po větší část té druhé poloviny letošního roku. Já se stále domnívám, že to spíše jsou dočasné faktory, které tu inflaci vyhnaly v USA až vlastně na 4% v dubnu. A zároveň ale zase, pokud se podívám na americkou centrální banku, tak k nějakému, řekněme, nějaké rétorice směrem k té utažení měnové politiky přece jenom jakoby trošku dochází. Teď bude v červnu zasedat Fed, tam se domnívám, i když bude zveřejně nová makroekonomická prognoza, že asi ještě k ničemu zásadnímu nedojde. No ale máme tady Jackson Hole v srpnu, já nevím, jestli se centrální bankéři sejdou jenom virtuálně, nebo jestli tam opravdu budou fyzicky, nicméně Jackson Hole to je sympozium, na kterém už mnohokrát v historii padly, řekněme, zcela zásadní rozhodnutí, hlavně zásadní signály o tom, jak se bude měnová politika především v Americe nebo v USA vyvíjet. A pokud opravdu dojde k nějakému zásadnějšímu rozhodnutí, tak se domnívám, že to právě může být srpnu Jackson Hole, kde může být naznačeno ten začátek toho cyklu utahování měnové politiky a začátek toho, že takzvané toho taperingu, to znamená to, že vlastně americká centrální banka začne snižovat ty měsíční nákupy dluhopisů a cenných papírů. A tam si myslím, že ta pravděpodobnost, že k tomu dojde, asi je celkem i vysoká.